Úspěšných českých her je především díky studiím Illusion Softworks a Bohemia Interactive úctyhodné množství. Těžko ale říct, jestli byste mezi všemi těmi tituly našli nějakou světově úspěšnější hru než právě operaci Flashpoint. No a my se teď podíváme na její pokračování. Jsme tu s Pavlem Dobrovským. Čau, Pavle. Ahoj, Lukáši. Jmenuje se Armit Assault a právě vrtulníku přeletáváme nad městem. Zatím to v současném buildu není obsaženo, ale vlastně v plné verzi bude možné jakýkoliv ten barák rozestřílet na drobné kousíčky. Což je docela zajímavé, protože každý, kdo vyrostl na sídlišti, tak nenávidí paneláky, jak vidíte, tak jich je opravdu hodně. Armit Assault se bude stejně jako první díl odehrávat na ostrovním komplexu, ale oproti operaci Flashpoint bude tentokrát ten ostrov podstatně rozsáhlejší. Mluví se o 400 km čtverečních a na nich se bude odvíjet ta fiktivní válka. Samozřejmě mnohem detailnější se například grafiky týče. Ve hře je obsažena nejedna propracovaná simulace, například i života ptáků nebo růstu stromů a tak podobně. A právě dokonalost engineu pomohla Bohemia Interactive, aby prodali svoje simulace americké armádě. Což je zajímavé, není to ta první armáda, která má a bude mít zkušenosti s něčím od Bohemia Interactive, ale znamená to, že ta hra je tedy propracovaná i na mnohé jiné úrovni, než na té čistě herní. Nicméně my civilisté si vyzkoušíme, jaké to je být nebo žít a bojovat v kůži amerického vojáka. Probojujete se asi 15 dlouhými misemi, které by měly obsahovat jak práci ve speciálních pozemních jednotkách nebo jízdu v obrněných vozidlech, tak i operace ze vzduchu. Tady vidíme právě mapu toho komplexu, o kterém jsi mluvil, ostrovního komplexu, a můžeme si tam vybrat jednu z mnoha nabízených misí a potom se do ní vrhnout. Hratelnostní doba jedné mise by měla být něco mezi půl hodinou, ale klidně i hodinou nebo i delší. Takže tady zatím stále vybíráme. Hodně dobře znějí sliby týkající se multiplayeru, ve kterém samozřejmě nechybí kooperativní mod, kde si ve stejných misích budete moci vytvořit tým. Přesný počet zatím nebyl stanoven. Při představě spolupráce několika různých skutečných kamarádů, kdy každý z nich ovládá jinou část armády, tak to se nám zbíhají sliny. Já bych ještě k té simulaci doplnil, že nejde tedy o klasickou nějakou FPSku z válečného prostředí, ale že skutečně model jde do detailu a mezi tím stát se americkým vojákem a hrát tuhle tu hru je možná jediný rozdíl, a to je ta fyzická námaha, kterou teda při hraní opravdu nepocítíte. Respektive to, že když to jako ten voják koupíte, tak už si to asi nenaloudujete. Tady vidíme rozpis, taktický rozpis mapy, můžete si vybrat z několika bojišť u každé mise a vlastně hlavní cíl je vždycky podepřen několika vedlejšími bojišti, na které když si vyberete a zvítězíte v nich, tak potom dostanete nějaké bonusy při dobývání té poslední, té největší mapy. Je to třeba jako nové jednotky nebo méně nepřátel. A když si vyberete naopak skočit hned do toho hlavního cíle, tak boj bude skutečně těžký a budete ještě litovat, že jste předtím neudělali ty jeho předúseky. Jakoby. Každopádně, abyste v boji uspěli, tak samozřejmě potřebujete pořádný arzenál. Výčet zbraní prozatím nebylo známen, avšak již nyní se ví o kouscích, jako je klasická M16, M4, MK19, AK-47, oblíbená po celém světě, nebo M136. Ale vzhledem k tomu, že jejich finální počet se má blížit k číslici 50, tak není nutno se obávat, že nás nečeká ještě nějaké zajímavé překvapení, které určitě potěší všechny militaristy. No a teď jsme se právě dostali do akce, na horizontu přejíždí konvoj nepřátelský, musíme ho zničit a tím se s vámi zřejmě rozloučíme pro tuto chvíli a podívejte se, jak to celé dopadne, užijte si hlavně ty výborně namluvené hlasy, hlášky, rozkazy a vůbec celkovou atmosféru.
Máme se. Díky.